Takže čus lidi, takže vítám vás u dalšího dneska tvoje videonáru Five Nights at Freddy's 4. A tohle je hodně, ale hodně strašidelná hra, to vám teda musím říct, co ještě je horší tady než tohle než jednička. Já se to sice nehrál, ale viděl jsem videa a hodně to je psycho, takže si dáme první doc. Doporučuji toto video si dát sluchátka nějaké dobré, prostě a proč se dát sluchátka, plus se dívat o půlnoci, takže pokud zrovna má to půlnoci čas, tak se můžete dívat na tohle video, protože to opravdu doporučuji. Dobře. To je psycho. Ty vole. Slyšel, ty píčo, hodně psycho hra prostě, hodně psycho. Přečíte? O čem tahle ta hra je? My jsme v domě, klasika, že jo, v našem domě a zrovna odbyla půlnoc a v podstatě je už jedna hodina ráno a v podstatě tady se děje takové věci, že po vás útočí zase medvěd, že jo, ty tři, ten Freddy a potom další dva týpci, jo. A my máme úkol dávat pozor, aby nás nevystrašili. Samozřejmě my se nacházíme v posteli a tady jsou tři možnosti, jak se k nám můžou dostat a oni jsou prostě v našem domě, oni nás hledají. Takže doporučuju, opravdu je to psychohra, já si to ještě nikdy nehrál, prostě já ani se to neměl plánu hrát, ale pro vás prostě udělám cokoliv, jo. Kurva, ne, žádné zvuky neslyším, zatím nic, zatím je to pohoda. Oh shit, slyšeli jste to? Oh, já si to vypl. Dobře. Tady je nic, není? Já se tam kouknu. To je psychohra jak prase, hej lidi, nehrajte to nikdy. Ale dívejte se na tohle video až do konce. Nebojte, já to zabráním, abyste se nelekli. Ale prostě to je psychohra, já to nechci hrát, hej, ale nejsou poserané. Já žádná ta hra má docela blbě rozlišení, protože vidíte, že troška ty okraje, tady okraj mi chybí, takže ono to má, ono to asi není v HD. Teď jo, já že se to laglo. Nelaglo se to, já jsem mačkal blbě. Ale tady dobře to, že se vám nevybije baterka, ale prostě tady musíte hlídat tři strany, což je docela hardcore. A prostě, když chcete zavřít dveře, tak to tohle a držíte. Nejlepší tady tohle. Že ho přilákáte tím a vrzáním. A proč jako tady svítit? To nemusí tady svítit. No vlastně musí, aby to prostě viděl, že jo. Dává si smysl. Kurva, viděl jsem ho tam. Já jsem ho tam viděl, viděli jste ho? Já jsem ho tam viděl. Ne. Viděli, já jsem ho tam viděl, hej lidi. Tady jsem ho viděl, jak tam procházel, já jsem ho viděl. Taky jste ho viděli určitě, když tak, já to bohužel nemůžu, protože kom zničené, ale kdybych teda mohl to editovat, tak bych vám to nějak zpomalil, abyste to prostě viděli, ale prostě já jsem to viděl, doufám, že jste to taky viděli. Když tak se vrátíte tomu a podívejte se ještě jednou, prostě, byl tam, já jsem ho tak zdrhal. Julin, kurva. Co? Možná mi baterka bliká. Proč tady bliká baterka, že by tady byl? Ty vole, viděli jste ho? Kurva. Ty vole. Ne. Hej lidi, vypínám tu hru. Ne.
Já jsem se tak lekl. Ale víme, že když nám začne blikat baterka, to znamená, že je tam. Když začne blikat baterka, tak tam je. A já debil jsem neměl zapínat světlo, aby nás neviděl, ale měl jsem zavřít dveře. Co kokot? Prosím, už mě se toho nenuďte, já končím. Hej lidi, vypínáme. Vypínáme videjko. Ne, dáme si to ještě jednou, ale opravdu a poslední. Opravdu a poslední. A jestli mě dáš to, jestli mě to zase vystraší takové. Ale prostě já jsem se lek. Kdybyste tady u dalšího partu, pokud tady bude 10 lajků, kdy se vám to líbí, tak budu to natáčet o půlnoci. O půlnoci to budu natáčet, o půlnoci a budu mít webku. Takže v podstatě budete vidět, jak se leknu a tak, ale já jsem se teď tak lekl, že normálně mi spadl mobil. Já jsem se lekl, moje židle normálně tady skočila normálně se mnou. Odbývá půlnoc, takže už by se měli přijít. Ale já debil, protože oni, podívejte, vy dopadně půjdete k dveřím. On nesvítí, jo, ale... Normálně zavřete dveře takhle a prostě držíte. Ale já jsem udělal tohle, já jsem zasvítil a díky tomu on mě tam viděl prostě světlo a šel za mnou. To bylo celé, měl jsem zavřít dveře. Takže já jsem udělal to. Ale prostě psychohra, hej. Ale já v tom určitě budu pokračovat, protože samozřejmě nebudu v tom pokračovat pořád, protože víte, že je to Five Nights at Freddy's a prostě pokud to párkrát si zahrajete, tak už prostě nebudete ani vědět, že vás prostě vylekali, jo, prostě to začne být nuda, ale prostě pokud to hrajete poprvé, tak psycho, jak prase, až tam nemůžu jít, já můžu. Ale ta hra má blbé rozlišení, podívejte se, no, tady podívejte se trocha do rožku a tam ještě je taková černá čára, ono to asi není HD rozlišení. Ale bohužel jenom takové, což je škoda. A na to, že to je čtverka, tak tam mohli dát lepší grafiku, jako taková docela slabota. A na to, že je to rok 2015. Jako hodně slabé teda. Hodně slabé, na to, že jsem si to ještě koupil. Za vchod play, se to stalo prachy. Ale mohli tam dát lepší grafiku, ale to nevím. Slyšíte ty zvuky? Slyšíte to? Slyšíte to? Prostě psycho, jo? Já nevím, hej lidi, nedujte mě do toho, nedávejte, prosím, to. Pokud dáte 10 lajků, tak budu natáčet, ale prosím, nenujte mě do toho. Já nevím. Jo, já to klidně budu natáčet, pokud se nám to bude líbit, tak samozřejmě, jo, takže pokud tady bude maximálně 10 lajků, tak bude pokračování, ale myslím, že ani vám se to asi líbit nebude, když se budete lekat jiný. Kdo? Slyšel jsem vibrace, a YouTube. Aha, někdo mi píše na YouTube, promiňte. Zase mi někdo píše na YouTube, hej, to se si nějak... Ale ono je to taková výhodička tady, protože když se podíváte na to a uvidíte, že tam prostě začne blíkat světlo, tak to znamená, že se blíží. To je něco jak třeba Silent Hill Shattered Memories, pokud znáte. Zase mi někdo píše. A to Silent Hill Shattered Memories, když prostě můžete se podívat na Let's Play, to je můj první Let's Play. A vždycky, jak se tam blížil nějaký týpek, nebo ne, nějaký démon prostě, tak ono vám začala blíkat baterka. A tady je to to samé. Takže v podstatě, když prostě vás začne blikat baterka, tak už víte, aha, už se někdo blížil, tak horem ťuknu na to dvakrát a zavřu dveře. A tak. A to musíte být prostě rychle vychytané. Jsou 3 hodiny ráno a já mám a já se nové potím tady. Byl tam. Je tam. Ne. Hej lidi, já dneska neusnu. Hej lidi, dneska nebudu spát. Pičo. Kde to bylo? Kurvy!
Do kurvy, kde to je, do piče? A mně se dí... Ne, tak to asi není, protože to asi mi blíká tady baterka, asi už slábne. Prosím, neblíkej, zůstaň naživu. Ticho. Pět hodin ráno, prosím, prosím, dáme to, prosím. Neblíkej, prosím. Končím, hej lidi, konec. Konec, já vám říkám, končím. Končím na tu hru, nikdy nebudu hrát. A prostě já vyhodím z okna, normálně mám chuť ho odinstalovat teď hned, i kdyby stála milion, tak si ho odinstaluju, protože to je nehorázně shit. A prostě se toho můžete leknout. No dobrá tedy, takže pokud se toto video líbilo, jo, tak potom jde, když je to. Pokud se toto video líbilo, můžete nechat like, můžete nechat odběr. Nepokrač, nebo jo, tak pokud, nedáme 10 lajků, hotovo. Dáme 20, hotovo, pokud bude 20 lajků, natočíme další part. Protože já to nechci hrát, kdybych dal 10 hranici, tak to by bylo moc jednoduché a prostě tam jste hned dali, je prostě i za hodinu by se to tam píchli a konec a musí to zase natočit. Dáme 20. 20. Takže pokud je 20, tak udělám další díl, obětuju se a prostě udělám. Takže tak. Takže pokud se mi dáte můj Skype, když mě můžete přidat a já už dneska neusnu, takže dneska budu aspoň natáčet videa, protože já dneska neusnu díky tomu, tak juhu, už se tak těším, až nebudu spát. Dobře, takže vy se zatím mějte, užívejte zbytek k pondělí, protože to vydám dneska a určitě a jistě a zatím naschle.